Tento počítač je Sanyo Wavy 70FD MSX 2+. Toto Sanyo, ač z takto pokročilé řady, má stále procesor Z80 na 3,5 MHz. Není to Panasonic, který má turbo více než 5 MHz. Procesor běží stále na základní frekvenci, ale i tak dokáže urychlovat programy, zvláště v Basicu. A jak? Máme tady krátký programek v Basicu, dva vnořené cykly, vnější cyklus 10x, vnitřní cyklus 500x provede cosi, vypíše se nám číslo vnějšího cyklu, to znamená čísla od 1 do 10. Budeme měřit, jak dlouho bude vykonání trvat. Máme připravenou časomíru. Druhý cyklus, třetí cyklus, pátý cyklus, sedmý, osmý, devátý. A hotovo, 39 sekund. Přidali jsme dva příkazy pro Basic Kun. Anglicky by se to řeklo asi jako Mr. Basic. Call Turbo On zapne běhový kompilátor. Následující program zkompiluje, pak teprve vykoná a kompiluje až po příkaz Call Turbo Off. Po vykonání tohoto programu ve strojovém kódu bude dál pokračovat normálně interpretací Basicu. Podíváme se, jak kompilace Basic urychlí. Program spustíme. Spustíme program. 9, 10. Hotovo, vykonáno. Za 5 sekund. Ještě jednou se podíváme, jak bude program běžet. Spustíme časomíru a program. 4, 5, 6, 7, 8, 9, hotovo, po 5 sekundách. Takže MSX Sanyo Wavy 70FD čistě softwarově umí urychlit svůj běh.